Dáš si tu lžičku do pusy? Dáš si lžičku do pusy? Tak. Mňam. To je dobrutka. Tak ještě naber zase. Tak. Takový velký kus. A do pusy si dej tu lžičku zase. Do pusy. To je dobrutka. Tak, nabrat. A do pusy s tím. Mňam. Jakou to bude lepší? Lžičkou. Tak, zase si naber. Tak, spolu nabereme. A mňam. Nabereme. A mňam, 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 mňam. Taková dobrutka. No, ty jsi to teda teďka vzala takový velký kus. Takový velký kus. Mňam. Tak. Čup. Aha. Mňam. Mňam. No, Adriánko, ty jsi úplná hvězda, ne? No a ještě si vem trošičku teda. Tak. Druhou rukou. Nemáš nic na lžičce? No, čekaj, musíme ti posunout. Tak. Tak. Tak sobě zdravím. Chceš trochu té brokolice ještě? Jo? Chceš trochu té brokolice? A to ti dám já, jo? To je dobrutka. No, ty jsi šikulka, Adriánko. No, tady máš to víčko. No, patří tam na tu skleničku, to patří to víčko, no. Přesně tak. No jo. No. A pojďme tam teďka, nabereme. Aha. No teda, Adriánko. Ty jíš jako velký člověk. No. Úplně jako dospělý člověk. No, a i to víčko zaběhni, nemůž tak otevřít. Otevřít tu pusu. Tam. Nepatří tam to víčko, no. Tam, Adrián, tam si, no. Tak. Jako se... Máš tam víčko, že? Ty to je jedináč. To dobrý. No. Tam. Tam. Zkusíš to, jaké to je, jo? To je patlanice, co? To víčko je zpátky.
Chceš dát víčko na skleničku? Patří na skleničku přece to víčko. No, kam patří to víčko, Adriánko? Kam patří to víčko? Tady, tak. Na stolek, jo? Není. Tam. Krásně to Medvídek se na tebe dívá, no. Ahoj, Adriánko, já se na tebe dívám, jak víš? No jo, medvídek. Adriánko, a ty jsi to krásně snědla, podívej se, už tam nic není. Všechno to zlatíčko. Jdeš si ještě trochu té brokolice? Jo? Co ty jsi to provedla? Hanem do pusy. To jsou za zvuky. Pozor. Mňam. Otevři tam. Otevři. Jdeš tam ještě víčko? Zase? Na, tu je. Tak. Teď to musíme dostat dolů z té ruky. Pryč z té ruky. Podělat. Tam najdeme nějakou lžičku, najdeme tam ještě lžičku. Tak. Šikulka, Adriánka, ty jsi snědla aj tu brokoličku? Ještě trochu vyškrapkáme. Tak. Prosím. Tak. Tak, neházet na zem. Teda pryč, no. Tady je to jinak. To je takové mazlavé a tady je to takové tuhé. No. Mňam. Musí se olízat ruce, no. Takhle, Adriánko. Mňam. Olízneš se prstíky? Tak ne, tak už skončí. To jsou srandovní zvuky, že? S tou skleničkou. A já tě olízu. Mňam. Hotovo. Šikulka, Adriánka, všechno to snědla. Tak, pozor. Manu jsem to poučila tady.
Opáchneme, Adriánku. Pojď, opáchneme si ruce a vyčistíme zoubky. No. Kdo to tam je? Kuk. Tak, jedna rukou opáchnout. Druhou rukou opáchnout. Pusu opáchneme. Pořádně tu pusu. Tak. A kde jsou ty zoubky? Tady jsou. A kde jsou nahoře ještě zoubky? Tak. Šikulka chceš utřít? Tak. A dej tačkovi papa. Jsme po jídle. Papa. Papa.